Zápisník alkoholičky. Tuzemské drama s mimochodem mojí oblíbenkyní Terezou Rambou v hlavní roli je něco, v co jsem osobně moc nevěřil. Ano, námět zněl zajímavě, Ramba v hlavní roli ještě víc, ale nějak jsem nevěděl, zda tedy do kina zajít, či ne. No, s kámošem jsme zašli a po skončení projekce, na které jsme mimochodem byli jedinými muži, jsme se nemohli ani jeden hnout. Film minimálně mě celou dobu udržoval v takovém nepříjemném napětí, ať už díky skvělé práci s vyprávěním příběhu, který je občas přeházený nechronologicky, nebo především kvůli za mě dokonalé práci se zvukem, která mě udržovala jak na jehličkách a každý impuls řezal jak nůž, takže výsledný odrazující efekt z tématu, co měl film předat, účinkoval. K tomu ty herci, především pak Tereza Ramba v té hlavní roli, jak jsem říkal, prostě wow, původně jsem chtěl dát 7 z 10, ale sakra, tenhle film si přece jen zaslouží víc. Jak mě sám postupem filmu přesvědčil. 8 z 10, hodně dobré 4 hvězdičky. Jděte na ČSFD, kde bude kompletní recenze. Čus.